Lifehide, vždy o nápad lepší. S novým přenosným sušákem na prádlo Kombifix si kupujete jeden sušák využitelný pro 2 sušící místa. Kombifix je geniální nástěnný sušák se 2 nástěnnými držáky. Díky jeho jedinečnému klik systému můžete jeho umístění rychle a snadno změnit. Vy rozhodujete, na kterém místě chcete raději sušit vyprané prádlo. Při hezkém počasí venku, za špatného počasí uvnitř. Držáky na zeď upevníte na 2 vámi vybraná místa. Například na balkon a do koupelny, nebo na terasu a do prádelny. Lifehide Kombifix najde všude své místo, dokonce i v rohu místnosti. Nyní můžete jedním krátkým klik udělat z venkovního sušáku vnitřní. Šetří místo a peníze. Poprvé potřebujete pro 2 sušící místa pouze jeden sušák. A tak máte vždy nejlepší sušící podmínky. Na Lifehide Kombifix se vejde celá 1 pračka vypraného prádla. Po sušení můžete Kombifix jednoduše složit a sklopit ke zdi. Díky dokonalému tvaru krytu jsou chráněny šňůry i sušící ramena. Čisté šňůry, čisté prádlo. Nový přenosný sušák Kombifix. Sušák na prádlo pro 2 různá sušící místa. Lifehide, vždy o nápad lepší.